Ahoj, děti, podíváme se na stranu 35, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, prohlédnu si tuto mapku. Ano, je to mapka České republiky a zde jsou vyznačeny hranice a jejich délky, ale jsou zde jenom vlajky sousedních států, takže my si budeme muset nejdříve udělat takový zápis, kde si zapíšeme názvy těch sousedních států. Tak, co znáte? Tak, vememe to tady. Tohle je vlajka... Aha, ano, Polska. Takže Polsko. Polsko. A délka hranice je 762 kilometrů. Tak, vememe to dál tady. Kdo mi napoví? Ano, slyším. Slo... Vensko a tady je to 252 kilometrů dál. Tady, Aha, Rakousko, Rakousko, 466 kilometrů, 466 kilometrů, no a toto je hranice s Německem. Ně... Německo a ta je dlouhá 810 kilometrů. Takže chtělo by to pravítko. Vyskočilo až tamhle nahoru. Takže já si ho takhle dám dolů potrhneme, No a půjdeme na počítání. Využijeme tady toho očička a přečteme si, se kterou zemí máme nejdelší hranici. Takže když to takhle porovnám a já bych to mohl vzít všechno podle velikosti, takže ano, 800 je nejvíce, 810 je větší než 762 a to je větší jak 466 a to je větší jak 252. No ale otázka byla, s kterou zemí máme nejdelší hranice a to je jasně Německo. Pro jistotu zkontroluji. Ještě si tady ťuknu. Nejdelší hranici máme s Německem. Ano. Tak, když už jsem tady, tak si přečtu další zadání. Okolik kilometrů je hranice s Rakouskem delší než hranice se Slovenskem. Takže hranici s Rakouskem budu porovnávat s hranicí se Slovenskem. Tak vždycky od toho většího čísla při porovnávání odečítám to menší číslo. 466 minus 252. Tak, písemně nebo pamětně. Já si myslím, že tohle bychom mohli dát pamětně. 466 minus 200 je 266, minus 50 to je 216, minus 2, 214. Tak, a já tvrdím, že hranice s, jak to tam bylo, hranice s Rakouskem je o 214 km delší než hranice se Slovenskem. Je to tak? Výborně. Tak zase tady si přečteme dál, jak dlouhou hranici máme se Slovenskem a Rakouskem dohromady. Čili se Slovenskem a s Rakouskem dohromady. Takže nic nebudu porovnávat, ale tentokrát je sečtu dohromady se Slovenskem a s rakouskem. Takže vlastně to jsou ta, ty stejná, ta stejná čísla: 252 plus 466 rovná se. No a to bych zase si mohl jednou zopakovat písemné sčítání. Zapíši. Tak a teďka stovky podstovky, desítky pod desítky jednotky, pod jednotky, pravítko, pěkně podtrhneme a sčítáme ze spoda nahoru, říkáme plus 6 plus 2 rovná se 8, 6 plus 5 rovná se 11, jedničku napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 4 rovná se 5, plus 2 rovná se 7, takže součet těchto hranic je 718 kilometrů, Podíváme se. Ano, výborně tak. Okolí kilometrů je hranice s Německem delší než hranice s Polskem. Takže pozor tentokrát budu porovnávat s Německem a Polskem. Takže Něme Německo 810. Od většího od, odčítám menší. 762. Tak a zase, tady jsem si zopakoval písemné sčítání. Tak teď to udělám písemným odčítáním. 810 minus 762. Tak pravítko, potrhneme ještě trošku víc. Tak, jo, odčítání ze spoda nahoru a říkám, a kolik je. 2 a kolik je. 0 nejde, takže 10, a to je 8 a tady jsem si počil, takže vracím. 1 plus 6, 7, ale je to pořád odčítání. 7 a kolik je? Zrovna si počuji. 11, takže to jsou 4 a vracím. 1 plus 7 rovná se 8 a kolik je? 8, 0 a 0 se tady nepíše. No, to je zajímavý. Takže hranice s Německem je pouze o 48 km delší. Je to možné? No je to tak? Počítali jsme? Počítali jsme? Dobře, tak. A další úkoly? No, můžete porovnávat Polsko s Rakouskem, Německo se Slovenskem. No a můžete také třeba zjistit, jak dlouhou hranici má Česká republika dohromady.